V minulém díle jste viděli. Vy tady chcete vykrádat obchod? Ne. Aha. To jste museli prepočuť. Jo, tak to jsem se lekl, já jsem šel nakoupit, tak jestli to můžete vykrást až potom. Hej, Dan, kdo si volá taxíka? Hej, potřebujem tady. Tady, já jsem volá taxi, vy jste taxíkař. Jo, pojďte. Tak si prosím ty obatky nějak zabezpečit, aby jsme to tady nerozsypalo, děkuji. Jo, podle to utáhli v pytli, nebojte. Tamhle, asi ten. Jo, ty k***o, a! Možná je to já, moje, co děláte? Jste normální? Takový hod... Ty mám opatrně na mě. Hej, co děláte? Suďte! Ano, co děláte? Zůstaňte stát, co děláte? Aaaa! Kam se mě betí? Vše ukradli druhý popelářský auto! What the fuck? Vše prodáme popelnicu. Běžíme znovu na policii. Pane policisto! Pane policisto! A! Pane policisto! Ano. Pane policisto, opravdu mi ukradli popelářský auto! A už druhý dneska! No? Co, pane policisto? Haló? Haló? Dobrý, pane v klobouku, ne... Dobrej. Neviděl jsi tady nějakého pana policistu? No, zmizel. No, mě, mě dneska už ukradli dvě popelářské auta. Asi pět deseti minut. Dobrej. No, tady policisté se tak mizejí. No, ale co to moje auto? O, to bohužel nevím. No, jak mám pracovat, podívejte, pytel mám v ruce, ty ani jsem to nenaložil. Jako odpadky mám nosit pěšky, jo. Jo. Mám jako naložit 15 kontejnerů na záda, jo. To jste blázen, ne, pane? Si to běžte sám dát na záda, si to zkuste, víte, jak je těžký to je depitel. Tam lidi o to hází o samý sračky a to musím vybírat, až tím je kradu auta. To je život. Špada server, no, to ti jebe, kámo. Pane policisto, dobrý den, pane policisto. Pane policisto, haló? Haló, kam běžíte? Pane policisto. Dobrý den. Dobrý den, pane policisto. Haló? Haló, vidíte mě? Pane policisto, já jsem přišel nahlásit trestný čin. Haló? Tf. Ty vole, ty kšeft, kámo. Ježíši Kriste. Jsi musel stát zrovna mě. Že to zrovna v ten moment jdu točit, jo, jak je potřeba takhle, že výpadek a restart. Ježiši. Ale lidi už se napojou zpátky. Ty vole, dva lidi, zloději, kámo, zloději. Ukradli mi, to není možný ani. Dobrý den. Dobrý den. A možná mluvím moc vysoko tím hlasem, tyjo, jestli to není moc rape, tyjo. Dobrý den, vy tady pracujete? Haló? Pane? O. Co je, se rozbil vyščet nebo co? Neříkej, že se globálně rozbil nějak voice chat.
Ty p***, jak ho nabral, kámo, vtf. Jo, to je NPCčko. Asi RPce nic nebude, co? Haló, pane? Pane? Haló? Dobrý den. Zdravím, zdravím. Potřebujete něco? No, já potřebuji nahlásit, mě ukradli auto. Auto, tak pojďte, já se nahlásím do služby a můžeme to sepsat. Jen musíte vydržet, já tady mám zásek mozku, tady mám trošku, no, dobrý. Jo, zásek mozku, ten mívám taky občas, ale kde už se to stalo dneska dvakrát? Jo, tož to se stane, no. No, ale... Tak. Tady ty minutku, já se ještě hodně do uniformy. Jo, minutku. Jak je to něco, no je to asi přes 40 lidí, že to je docela v pohodě. Jak skončili jsme u těch bodů, udělali jsme nějaký prvotní náhled, tak si každé jsme zmákli. Ty bylo, to bylo fofe. Vysílačka na pále ruce. Takže, co jste to chtěl sepsat, pane? No, já jsem přišel na hlasy krádež. Vydržte? Jo. A co ještě vyjede, to zločinec zatím. Vydržte. No, vydrží, to je zločinec. Bravo 46, chvilku si pínám vysílačku, řeším tady s pánem, chci nahlásit krádež, jsem na služebně. Zase? Aha. Mně to crashlo. Mně to crashlo, kámo. Kámo. No to je moc. Dobře, no, tak. Dneska začátek je velmi dobrý, to se musí nechat. Krása. Ty ať mě hlavně nezdrhne ten polda. Prčíc, dělej. Co si děláte už, prdel? Dobrý den, pane. Jsem chtěl, že si tu krádeš, že? Ano, pane policisto. Takže, já se tam, co byste teda chtěl nahlásit, přesně ta krádež? No, chci nahlásit, že mě odcizili dvakrát popelářské auto. Dokázal byste ty může identifikovat? Jo, jeden měl takový jakože, jak to říct, na kohout a ty vlasy měl to hozený na stranu, taková hnědo-oranžová barva. Mm-hmm. Takový baloňák, nějaký kabát, nebo co to bylo? Jméno jste nezaregistroval. Ne, jak se mohl zjistit jméno, když mě kradl auto? No máš, že třeba měl nějaký komplice, tak jsem si říkal... Jo, počkejte, no. Mluvil jak cikán, jak Romák, pořád říkal hej gadžo a tak more. Hej, pánové. Ano? Nebyla tady Delta? Ještě chci si věku? Nejsem si Delta. Já jsem byl na vězdu, že... Ne, zloději tady byli. Tak s tím vám asi nepomůžu, pane, jedině kdybyste ty může i dokázat... Počkejte, jak to použijete? No, já s tím nic nemůžu udělat prakticky, jestli nemáte jména... Takže oni mě můžou ukrásit nemáte... to a vy s tím mě nic nebudete dělat. Pane, když příště ty to může uvidíte nebo je identifikujete, tak zavoláte na policii. Tak co mám zavolat, jako se přestaňte krást, prosím, nebo policie s tím nemůže nic dělat. Pane, nechte mě domluvit. Když ty to může někde uvidíte... Tak zavoláte na policii, nebo nám je vyfotíte a pošlete to někam. A jak to má stihnout, když on doběhl k autu, já jsem taky k němu přišel a řekl jsem, co to děláte, vtf, pane, a on už se v autě, už odjížděl. Tak prostě, když ty to může někdy uvidíte, tak zavoláte na policii a kolegové se o to postarají, já se vám omlouvám, ale já s tímhle nemůžu A můžete mi tady na nějaký papír vystavit nějaký potvrzení pro zaměstnavatele? Prosím. No tak šlohli mě dvě firemní auta, tak bych potřeboval nějaký potvrzení pro zaměstnavatele, aby mě nevyhodili. Však to musíte
To jako musíte nahlásit jako sám. No to ne, jakože jsem byl na policii, to nahlásit, taky smím dát. No tak vydržte, já tady vypíšu papír, jo, dejte minutku. Jo. A krade se tady často. Krade, nekrade, to je v tomhle městě. Dobrej. V tomhle městě je celkem velká kriminální činnost, takže víte, takže je to tady taká běžná. No, já bych poprosil, abyste mi to tady škrábnul, tady byste mi to podepsal. Škrábnul. No tak myslím jako podepsal, myslel jsem, že to pochopíte. Jo, takhle, aha. No, já se omlouvám, ale mě občas nějaké věci nedojdou tak rychle. A tak stane se. A čím to mám podepsat? Tady máte pero na stole. Aha, jo, pravda. Tak, výborně. Já si ten papír ještě z uhlení vezmu a tady vám to podepíšu. Jo, mám, vrátím to pero, aby si mě zavřel, že kradu. Tak, má to tady podepsané, ty to akorát stačí vzít vašemu... Prosím, chvíli, 10-2. Cože, a... on už je 10-2? Tyjo, tak to jsem teda pěkně bez kluzu. To byl kód na vysílačce, pane. Jo, kódy, aha. Takže má to tady podepsané, stačí, když to vezmete vašemu zaměstnavateli jo. A přidáte mu to. Tak. Dobře, tak já moc děkuji, pane policisto. Tak to bude všechno. Naschledanou, přijí krásný zbytek dna. No, vám taky, no, teda vám nic jsem kradl, že jo. Tak. No, naschle. Naschledanou. Dobré. Vy si ze mě děláte srandu, nebo co? Já si z vás nedělám srandu. Jo, tak jako to teda ne, ale... Pane policisto! Pane policisto! Pane policisto! Ano? Ten váš bondiatý kolega si ze mě dělá srandu. Se posmívá tomu, jak mluvím a... Tak jsem se narodil, ne? No, to je on. 17, stalo se mě úplně to stejný. Kam běžíte, pane policisto? Co tady skáčete? Jsi mě dělal srandu. Ano, a podívejte tě magor, co tady běhá. Tak, třetí pokus na to vyzkoušet, jak tady fungují popeláři, protože už tam jdeme fakt po třetí, protože dvakrát nám ukradli popelářský auto. Takže už konečně doufám, že budeme schopni nějakým způsobem zjistit, kolik třeba peněz se z toho dá získat a jestli je to nějak uměrný ekonomice, která tady je. No, jdeme na to, pozbírám pytle a dám vědět. No, tady to je krása. Tak jo, dostali jsme 1300, opravy kamionu 164. Vzal jsem tak 8 kontejnerů, takže jako něco se tím vydělá dále, je to nic moc teda, i když na tu ekonomiku, která tady je, tak je to úměrný, jo. Co si bude, nevýdělek je v pohodě, jo. Bych to nějak asi nepoškodil, jo, a 13 čistýho, ale má víc než litr do plusu, to vůbec není špatný, takže jo, dá se. Nakup NPC aut. Tak zepuji se tady dá koupit NPC auto. Blista. No a za 9 se tady dá koupit nejlevnější asi, ne, počkej, se dá za 6,5. 78,5 se tady dá koupit. No, not bad actually. 6,5 za toto, to není špatný. Já mám se peněz, já to skoro má. Jo, tak tohle je dobrý, jako za 5, to vůbec není špatný.
To bylo asi nejlevnější, jakože ne. Ne Adony, respektive Vanilla. Koukneme na Adonauta. Za kolik jsou. Za 15. Teď tohle bude asi nejlevnější. A jo. No, to je už nad 100 táců, 30 tady. A je hodně drahý. Dobře, no. O nic, to už jsou hodně vysoký ceny, ale asi se to dá, jako. Testovací jízda za 1000 dolarů, ty vole, to je dobrá tudy. Dobrý, máme auto. Tak jo, jsme na hlavní garáži a já si zajdu pro auto a zajedeme trošku rozbít světlo, zajedeme k mechanikovi a podíváme se na to, jak nám za RP například výměnu, řekněme, předního pravého světla, jak se na to podívá, jak to bude řešit. Zdravím. Dobrý. Během cesty se nás stal takový menší technický problém a to ten, že jsme se trošku vybourali. Nic, vzhledem k tomu, že jsme na rušné ulici. Doufám, že tady, oh my god, oni tady nejsou doktoři, no to ti práší. Dobrý, řekněme, že s tím vozidlem, a ono to nemůže jít dál, že jo. A schválně zavoláme, nejsou tady doktoři, že s ním se nedá pracovat. Tak máš lívnout auto, tady můžeš vylézt auta. Už oni jsou tady hasiči, ne? Do toho by se dali zakomponovat hasič, no to je úplně ideální. Kaž jsou tady, jo, zavolám hasiče i mechaniky. Ale, pozor, no něco přijelo. To je hasič, to je sanitka, ne? Los Santos Fire Department. Halo, podařím se. Jo, to je dobrý, že jste přijel. Tohle, co se vám stalo, pane, bude vás něco? Já nevím, bude mě hlava, já jsem jel a tady do mě si praskla pneumatika a hodilo mě to na stranu a na chvíli se asi ztratil vědomí. Tohle, tak počkejte, pane, hnedka vás odsud dostanu. Jo, díky. Jste to trvalo asi 10 minut, než přijel, ale přijel, to se cení. Jo. Rozbruši. Ježišmarja. Já mám strach. Ničeho se nebojte, pane, nic se vám nestane. Jsem zkušený hasič, nebojte. Já už si začal RPG. No vidíte, nic se vám nestalo, ještě vezmu krční limec a dám vám ho, kdyby náhodou. Jo, díky moc. To je vybavenost. A ústí, že si na to vzpomene třeba. To je jako GG. A přijel v sanitce. By to měl vidět. Tak, ještě vám vytáhnu z vozidla opatrně. Jo, díky moc, pane. Jo, dobře, jo. Haló? Jo, já slyším vás, pane. Pane? Já jsem ne vedle vás, pane. Haló, pane? No, haló. To má co tady stalo, co je to nějaké jediné město. Haló, pane? Jo, slyšíte mě? Haló? Haló, pane? Haló, pane? Haló? Co se děje? Haló, pane?
Jo, halo. Ty jo, ty jsi byl, já jsem vás budu najít. Co no, jsi dělal? Já jsem vedle vás, ale... Ty, no tak můžete prolézt, tak buď můžete prolézt těma dveřma, které jsem odřezal, nebo můžete si otevřít, nebo jsou taky zablokované tyhle dveře? Ne, tady ty jsou v pohodě. Dobře, tak můžete si otevřít, nebo jo, otevřít? Jo, počkejte, já pomalu vylezu. Halo, pane? No. Halo. Halo. Málo s tím se. Halo, pane? Jo, pane, já jenom se na chvíli zamyslím. Dobře, dobře, srozumím. Ty vole, seržanto. Halo? Halo, pane, no. Jo. Tak to, pane, bolí vás něco, bolí vás ruka, nebo? No, jako hlava, tady na levé straně, jak to se mnou cuklo, jak jsem se asi bouchul, nebo já nevím. A krk vás nebolí? Nebo páteř, krčí páteř, nebolí vás? No, trošku jako vzadu za krkem, ale spíš ta hlava. Tak já vám nechám ten krčí nebo se nebudu dělávat, dobře? Jo, dobře. Dobře, tak pojďte se mnou, pojedeme na recepci nebo spíš do nemocnice a tam vás ošetří doktoři, dobře? Jasně. Nebo že nemám žádné pomůcky na bolest hlavy a tak. Dobře. Nebo leprčinou léky nemám. Tak si sedněte vedle mě a pojedeme do nemocnice. Tak tamhle je doktor, řekněte mu, nebo že vás bolí hlava a ať vám dá nějaké léky. Jasně, dobře, tak děkuju moc, pane. Jo, ještě vám budu napsat, nebo ještě vám napíšu fakturu za záchranu a vypruštění z vozidla, dobře? Jo, faktura, kolik to bude, já jsem docela chudej. Tak vám slovu, tak $600. To je $600, to je skoro tolik, co jsem si viděl teď jako popelářně, dneska dvakrát ukradli popelářské auto. A jo. Policie to odmítá řešit. A policista mi na to řekl, že prej to řešit nebude. Nic, pane, tak já vám dám celkem jako poloviční slevu, dávám za 500, dobře? To jste hodnej, to jsem rád, že se mnou se cítíte. No, tak jako, bohužel, no. No, ne, bohužel, jakože, ano, jsou cítit. Bohužel, jakože, bohužel se mnou se cítíte. Co jste tím jako myslel? Tím, že jste prostě chudák, no, že nemáte nebo že nemůžete najít normální práci, tím pádem vás lituji v tom, no. No, tak jako, to smutná, no. Já bych chtěl být pošťák, ale... Nevíte, jestli tady někde ve městě sídlí nějaká pošta, nebo doručovací firma? Tak máte to poslané, nějaká firma, to ničím teda nevím zatím. No byla jsem tady asi tak 2 dny nové ve městě, takže to, ale v žádné poště zatím nevím, nebo jsem ještě neslyšel takhle. Jo, tak to není žádná balíková firma. No, jsem teda žádně slyšel, no, ale tak můžete se poptat tady. Dobře, tak já se zkusím zeptat, no. Tak děkuji moc, pane hasič. No dobré, žádný problém, tak se mějte, pane, a hezký den. Jo, vám jo, taky. Jo, auto máte na autové službě, jsem vám otáhl. Dobře, děkuju moc. Dobře, dobře, tak se mějte, pane, a hodně štěstí. Taky, naschle. Dobré, pane doktore, no, protože já si myslím, já psal nějaký prášky, nebo se na mě podíval, jo. No, no to já měl nehodu, no, něco za krkem, prostě trošku mě bolelo a hlavně hlava. Jo, koukněte na mě, díky. Cože, postav je obsazená, WTF, jo. Jo, díky moc, pane doktore. Jo, tady meci si si vezmete. Jo, dobrý. Tak když se ho pak vrátíte tomu hasičovi, ať mu to nějak nechybí, chápete se. Jo, dobrý. Příště uvidíte. To je to bestá, pane mechaniku. To pade. Jo, to je v pohodě. No, aby jsme měli jakože porovnání,
Tak udělám to stejné a pojedu do lescečka. What?